Je 18. červen 1942. Z krypty pravoslavného kostela svatých Cyrila a Metoděje se ozývají výbuchy granátů a střelba. 4 českoslovenští parašutisté, mezi nimi i Jan Hrubý, se v zoufalé snaze o záchranu pokoušejí prokopat cestu do podzemní kanalizace a proniknout do sklepních prostor. Němci však mezitím objevují kamenný poklop s větracím otvorem, jediné spojení krypty s kostelem. Do otvoru vhazují granáty a následně po laně spouštějí příslušníka SS, na kterého parašutisté okamžitě zahajují palbu. Pak přichází výzva ke kapitulaci. Pronáší ji muž, který své druhy zradil. Odpověď z krypty se navždy zapíše do českých dějin. Jsme Češi! Nikdy se nevzdáme! Právě v této chvíli začínají poslední minuty života Jana Hrubého. Jan Hrubý se narodil 4. března 1915 v Kunovicích. Přišel na svět v domě číslo 3, stojícím hned vedle kostela. Byl 8. dítětem manželů Jana a Kateřiny Hrubých, z jejichž 8 potomků se dospělosti dožili pouze 4 děti. Rodina Hrubých žila skromně. Otec pracoval jako pomocný dělník v Abrahamově cihelně v Kunovicích, matka pečovala o domácnost. Janovo dětství proto rozhodně nebylo snadné. Osud mu navíc už od prvních měsíců života připravoval těžké zkoušky. Jako nemluvně přežil epidemii cholery, tyfu a spály, která si v Kunovicích vyžádala více než 40 obětí. V 5 letech pak onemocněl záškrtem, nemocí, která byla tehdy často smrtelná. I tentokrát však zvítězil. V roce 1921 nastoupil do obecné školy v Kunovicích. Po jejím dokončení pokračoval na měšťanské škole, kde patřil mezi nejlepší žáky. Přesto nemohl ve studiu pokračovat. Rodinné poměry mu to jednoduše neumožňovaly. V roce 1929 proto nastoupil do učení na číšníka ve Zlíně. Vyučil se v hotelu Městská záložna, kde následně získali své první zaměstnání. Rodina i přátelé na Jana vzpomínali jako na mimořádně štědrého a společenského člověka. Když přijel domů do Kunovic, rád sportoval, scházel se s kamarády nebo poseděl v některé z místních hospod. Zároveň si potrpěl na elegantním oblečení a upravený vzhled. Dochované fotografie ukazují mladého muže, který působil sebevědomě a optimisticky. Vedle módy ho přitahovala technika, zejména automobily a motocykly. Velkou vášní však byly také knihy. Na tehdejšího mladého číšníka bylo neobvyklé, že ve volném čase četl například Masarykovu Cestu demokracie. Není vyloučeno, že právě Masarykovy myšlenky významně ovlivnily jeho pozdější životní postoje. K vojenské službě byl Jan Hrubý odveden 6. března 1937. Obvodní komise jej označila za schopného služby, přesto zaznamenala slabost tělesnou středního stupně. Měřil pouhých 160 cm, vážil 51 kg a rozhodně nepůsobil jako typický voják. Na podzim roku 1937 nastoupil k hraničářskému praporu číslo 10 v Trebišově. První vojenský posudek jej charakterizoval jako veselého a společenského muže, pořádného a poslušného, avšak méně energického a nepříliš snaživého. Právě z této doby přichází také příhoda, která znovu ukázala, jak blízko smrti se Jan během života opakovaně ocitl. Jeho švagr František Duda vzpomínal. Trochu jsme popili a jeli jsme zpátky do Holešova. Já jsem řídil a Jan držel 5-litrový demižon. Za Otrokovicemi jsme vletěli pod vůz. Jan si rozbil hlavu i demižon. Mně se nestalo nic. Jan byl potom v nemocnici a obaj jsme měli strach, aby z toho nebylo zle. Ale prošlo to. Po okupaci Československa byl Jan Hrubý 1. dubna 1939 z armády propuštěn. Do hotelu Městská záložna se už ale nevrátil. Přihlásil se na práci do Německa, do přístavu v Kyjelu. Podle vzpomínek jeho blízkých však nešlo o snahu zajistit si lepší výdělek. Věřili, že chtěl využít pobytu v říši k útěku na západ. Jeho bratr František později vzpomínal na Janova slova před odjezdem. Podívejte se, já vím, proč tam jedu a já si udělám, jak budu chtět. V Kyjelu pracoval přibližně půl roku jako dělník při stavbě přístavu. Zda už tehdy plánoval vstup do zahraniční armády, dnes nevíme,
Dobře však víme, že Jan o svých záměrech téměř nikdy nemluvil. Přátelé jej popisovali jako veselého a otevřeného člověka, který si však nejdůležitější rozhodnutí nechával vždy pro sebe. Během vánoční dovolené na přelomu let 1939 a 1940 často cestoval a ani štědrý večer nestrávil doma. Je pravděpodobné, že právě tehdy připravoval svůj odchod do zahraničního odboje. Ten přišel 2. ledna 1940. Společně s Janem Turčínem zamířil přes Slovensko do Maďarska. Podle některých pramenů překročili hranici u Hodonína, jiné uvádějí strážnici. V polovině ledna dorazili do Budapešti na francouzský konzulát. Podle spolubojovníků se Jan netajil tím, že přísahal věrnost Československé republice. Dokonce prohlásil, že kdyby měl příležitost, neváhal by spáchat atentát na Adolfa Hitlera. Cesta na západ se však nečekaně zkomplikovala. Z Budapešti odjeli vlakem směrem na Szeged, kde jejich průvodce Steiner zavedl přímo do Léčky. Uprchlíci byli obklíčeni maďarskými četníky a zatčeni. Existují domněnky, že šlo o zradu sahající až do prostředí francouzského konzulátu. Jan Hrubý strávil ve věznici Citadela v Budapešti 3 měsíce a 3 dny. Poté byl s ostatními deportován zpět k maďarsko-slovenské hranici. Nevzdal se, o útěk se pokusil znovu, tentokrát úspěšně. Přes Jugoslávii, Řecko, Turecko a Bejrút dorazili až do francouzského Agde. Dne 4. června 1940 byl odveden do československé zahraniční armády jako desátník a zařazen k 3. rotě 1. pěšího pluku. Ve Francii velel družstvu během ústupových bojů. Po porážce Francie se nalodil na loď Rod El Farah, která je dopravila do Velké Británie. Za statečnost ve francouzském tažení byl vyznamenán Československým válečným křížem 1939, povýšen na četaře a přidělen k 1. rotě 1. praporu. V odůvodnění vyznamenání stálo statečný a neohrožený velitel družstva plnící vždy svědomitě, neohlížeje se na žádné nebezpečí svojí funkci a danému úkoli. Já jsem se s Jankem skamarádil až v Moreton Paddocks. My jsme tam měli krůžky. Slovácký, tam jsme zpívali a on také. Tonda Bartoš Babiňák tam byl také. Já mu říkám: Tondo, co je toto za paskřivca? Povídá mě: to je z Kunovic. Povídám mu: taky ľudia sa rodí v Kunovicích? Dyť je jak pagátl. Běž, povídá mě, ty vždycky něco máš. A tak jsme se skamarádili s Janošem Hrubým. Ten člověk nemohl nikoho zarmutit. To byl tak šikovný chlapec, já jsem ho neviděl v životě v kantýně. Aby si tam vzal Battlebír, jestli, tak si vzal ten zákusek cake a nebo čokoládu, ale aby si vzal pivo, to jsem neviděl. To byl dobrý člověk, dobrý chlapec. Jemu nejlepší pasovala ta helma anglická. To neexistovalo šikovnějšího vojáka, jak byl on. Jan Hrubý se v roce 1941 dobrovolně přihlásil do parašutistického výcviku. Dne 15. srpna 1941 nastoupil základní sabotážní kurz na výcvikové stanici Special Training Schools 26 ve Skotsku, který úspěšně absolvoval 13. září téhož roku. Společně s ním kurz dokončili i 2 muži, se kterými o 9 měsíců později svede svůj poslední boj v kryptě kostele svatých Cyrila a Metoděje, Josef Bublík a Jan Kubiš. Kurs STS-26 představoval intenzivní přípravu československých parašutistů a sabotérů pro nasazení v okupované Evropě. Frekventanti se učili zacházet s výbušninami, provádět demolice, ničit železniční tratě i strategické objekty. Absolvovali výcvik boje zblízka, střelby, sebeobrany, topografie a orientace podle mapy i kompasu. Součástí výuky byl také spojovací výcvik v Morseově abecedě a základy parašutismu. Náročná denní i noční taktická cvičení simulovaly přepady, průzkum, ničení mostů, železničních tratí, skladů či vysílačů i přesuny v neznámém terénu. Cílem bylo připravit budoucí parašutisty na samostatné plnění diverzních a zpravodajských úkolů v týlu nepřítele. Po absolvování kurzu STS-26 pokračoval Jan Hrubý parašutistickým výcvikem na stanici STS-51. Výcvikové středisko sídlilo přibližně 12 mil od Manchesteru. Praktická část probíhala na letišti Ringway, dnešní mezinárodní letiště v Manchesteru. Kurz byl zaměřen na přípravu k operačním seskokům. Frekventanti nacvičovali opuštění letadla, správnou techniku dopadu, balení a schoz výstroje i zbraní, seskoky ve dne i v noci a řešení krizových situací po přistání. Výcvik vyvrcholil ostrými seskoky a taktickými cvičeními simulujícími vysazení agentů na nepřátelském území a jejich následnou sabotážní činnost. Jan Hrubý kurz úspěšně dokončil se 4 seskoky. Následoval 3týdenní kurz průmyslové sabotáže na stanici STS-17 v Hatfieldu u Hertfordu. Jeho náplní byly různé formy narušování průmyslové výroby.
od elektroprůmyslu přes železářství a ocelářství až po telekomunikaci nebo plynárenství. Rozsah výuky byl natolik široký, že jej nebylo možné během 3 týdnů plně obsáhnout. Jednotlivé exilové armády proto mohly obsah kurzu přizpůsobit předpokládaným úkolům, které měli jejich parašutisté po návratu do okupované vlasti plnit. V listopadu 1941 byl Jan Hrubý přidělen na československou výcvikovou stanici STS-2 v Belázis, kde byl zařazen do nově formované paraskupiny Bioskop. Tu tvořili velitel výsadku rotný Bohuslav Kouba, četař aspirant Josef Bublík a četař Jan Hrubý. Pro potřeby operačního nasazení obdrželi všichni členové falešné doklady. Hrubý měl vystupovat pod krycí identitou Jan Daněk. Před dubnovým odletem byli členové skupiny seznámeni se svými úkoly na území protektorátu. Prvním z nich byla sabotáž železniční trati Hranice Horní Lídeč-Půchov, která představovala významnou dopravní tepnu spojující vojensky důležité průmyslové oblasti Třetí říše. Druhým cílem byla sabotáž tratě Veselí nad Moravou Vlárský průsmyk, strategického spojení mezi Moravou a Slovenskem. Posledním úkolem bylo vyřazení spínací stanice Středomoravských elektráren ve Vsetíně. Její zničení nebo i dočasné ochromení provozu mělo výrazně omezit výrobu v tamní zbrojovce, která pracovala pro potřeby německého válečného průmyslu. V noci z 27. na 28. dubna 1942 odstartoval Jan Hrubý ke své nejdůležitější životní misi. O několik hodin později byl spolu s ostatními členy operace Bioskop vysazen na lokalitě Požáry u Křivoklátu. Ve stejné době zde se skočila také skupina Bivoak, tvořená velitelem rotným Františkem Pospíšilem, rotným Jindřichem Čoupkem a desátníkem aspirantem Liborem Zapletalem. A rovněž jednočlenná paraskupina Steel, jejímž jediným členem byl radista svobodník Oldřich Dvořák. Po seskoku se Jan Hrubý sešel s Josefem Bublíkem a společně zamířili na Moravu. Některé prameny uvádějí, že jejich první cesta vedla do Prahy. Tato varianta se však vzhledem k dobovým vlakovým spojům a dalším doloženým skutečnostem jeví jako velmi nepravděpodobná. Nasvědčuje tomu například rezervace pokoje v hotelu Vrany ve Starém Městě, která odpovídá přímému přesunu na Moravu bez delší zastávky v Praze. V hotelu Vrany oba parašutisté vyčkali do setnění a poté se každý vydal do svého rodiště. Jan Hrubý do Kunovic a Josef Bublík do Bánova. Třetí den po seskoku dorazili na Velehrad, kde měli vyhledat záchytnou adresu u Antonína Hanáka. K samotnému kontaktu však nakonec nedošlo, podle některých svědectví dokonce uvažovali o Hanákově zastřelení. Přesný důvod však dnes neznáme. Od tohoto záměru je údajně odradil velehradský kovář Josef Hrabec, který je zároveň upozornil, že se v okolí hotelu Vrany pohybují příslušníci vládního vojska. Po dalších neúspěšných pokusech navázat spojení byli Hrubý s Bublíkem nuceni vrátit se do hotelu Vrany a znovu zde přenocovat, přestože tím podstupovali značné riziko prozrazení. Ve stejné době se na opačném konci protektorátu odehrály události, které zásadně ovlivnily další osud skupiny Bioskop. Při seskoku totiž radista Oldřich Dvořák ze skupiny Steel neukryl svoji vysílačku v nedalekém lese, ale zakopali velmi mělce do půdy na poli. Nedaleko byl uložen také materiál skupiny Bioskop, pro který se její členové hodlali později vrátit. Při jarních pracích pak objevil kočí velkostatku Požáry Emanuel Kadlec v celtovině zabalený kufr s vysílačkou. Na naléhání svého slovenského pomocníka nález oznámil gestapu, které nařídilo místo střežit českými četníky. Pro ukrytý materiál se později vydal Arnošt Mikš ze skupiny Zink. Na místě došlo k přestřelce, při níž Mikš zastřelil strážmistra Františka Ometáka a těžce zranil četnického praporčíka Václava Komínka. V bezvýchodné situaci nakonec zvolil sebevraždu. Jeho tělo identifikoval parašutista William Garrick, který již přibližně měsíc spolupracoval s gestapem. Při prohlídce Mikšových věcí Němci nalezli mimo jiné fotografie určené k výrobě falešných legitimací. Mezi nimi byly i snímky Josefa Bublíka a velitele skupiny Bioskop Bohuslava Kouby. Do rukou gestapa se zároveň dostal zápisník obsahující adresy spolupracovníků domácího odboje. Skupina Bioskop o tom však zatím neměla nejmenší tušení. Hrubý s Bublíkem mezitím pokračovali do Uherského Hradiště k rodině učitele Emila Cenka. Přestože byl Cenek již od 26. července 1940 vězněn gestapem, jeho manželka parašutistům poskytla pomoc. Na jejich příchod později vzpomínala Cenkova dcera.
Oni se na sebe podívali úplně hrozně překvapení a chvilku jako zaváhali a pak řekli, že jsou parašutisté, že přicházejí z Anglie, že dostali naši adresu v Anglii a že jim táta měl pomoci. Tak jsme je pustili samozřejmě dál. Napřed si to prohlédli tady uvnitř, zvláště Hrubý byl nedůvěřivý. Nechci říct přímo nedůvěřivý, ale prostě podíval se, jestli je nějaký zadní východ. Potom nahoře, co jako je, se ptal a tady naproti. Seděli jsme tady v tom pokoji, začalo se vykládat, že jich seskočilo několik a že jsou asi na 3. místě a že neměli tušení, že tu skupinu Obrana národa už pozavírali. A tak na nás působili dojmem, že byli rádi, že mají střechu nad hlavou, trochu klidu a tak se hovořilo o všeličem. Hlavně mluvil Bublík, ten mě připadal jako študák, kdežto ten Hrubý mě připadal spíš takový, jakože je pořád ve střehu. Potom mě požádali, abych jim zjistila spojení na Prahu a tak jsem šla na nádraží. Dali mi peníze na lístek, já jsem jim koupila lístky přes Brno. Ptali se, že jestli máme prostředky, že mají hodně peněz a tak nám nechali tady 2000 korun. Přestože měli zakoupené jízdenky až do Prahy, rozhodli se vystoupit už v Brně a pokračovat na další záchytnou adresu, do bytu Oty Haluzického. Ještě před plánovanou schůzkou se oba na krátkou dobu rozdělili. Jan Hrubý se vrátil do Kunovic, kde se pokusil opatřit si civilní oblečení. 2. května se znovu setkal s Josefem Bublíkem ve Zlíně. Shodou okolností zde narazili také na Libora Zapletala a Františka Pospíšila ze skupiny Bivouak. Jejich setkání však přerušila policejní akce. Zapletal s Pospíšilem byli pronásledováni a Hrubému s Bublíkem se podařilo uniknout pouze díky tomu, že splynuli s davem lidí nastupujících do autobusu. Po neúspěšném pokusu navázat spojení v Buchlovicích se 3. května rozhodli pokračovat do Prahy. Netušili však, že právě téhož dne jejich velitel Bohuslav Kouba po svém zatčení na četnické stanici v Kutné Hoře ukončil život rozkousnutím ampulky s jedem. Na krátký pobyt Jana Hrubého na Moravě se dochovala řada vzpomínek jeho příbuzných. Jejich věrohodnost dnes nelze s jistotou ověřit, přesto vytvářejí pozoruhodný obraz jeho pohybu v rodném kraji. Sestra Marie byla přesvědčena, že jej zahlédla ve vlaku, který projížděl za Kunovicemi, kam chodívala na trávu. Když jí doma nevěřili, rozplakala se. Sestřenice Marie Slaníková tvrdila, že jej spatřila v Uherském Hradišti a Janova neteř si po letech vybavovala postavu, která se pokoušela dostat do rodného domu. Paní Halámková z Kunovic vzpomínala na 2 neznámé muže, kteří u ní chtěli koupit hrnek mléka a krajíc chleba, ale ze strachu jim nevyhověla. Janův bratr František zase vyprávěl, že jejich matka našla v komoře přeházené Janovy věci a chybějící kus mýdla. Sestra prý zahlédla postavu utíkající zahradou a přesvědčila matku, aby domnělou krádež nikomu nehlásila. Pokud jsou tyto vzpomínky pravdivé, Jan Hrubý se tehdy skutečně pohyboval jen několik metrů od svého domova, aniž mohl dát rodině najevo, že je naživu. Po návratu z Moravy našli Jan Hrubý a Josef Bublík útočiště v pražském bytě Slavomíry Čechové. Ubytováním zajistil Jan Zelenka Hajský, muž, který byl mezi parašutisty známý jako generální ubytovatel pražských výsadků. Oba parašutisté však nechtěli zůstávat v úkrytu déle, než bylo nezbytně nutné. Toužili co nejdříve pokračovat v plnění svých úkolů. To jim však bylo důrazně zakázáno. Slavomíra Čechová dokonce zašla tak daleko, že jim údajně zamykala boty, aby nemohli byt svévolně opustit. V době její nepřítomnosti za nimi docházel její bratr se svojí manželkou, aby jim dělal společnost a zároveň dohlížel na jejich bezpečnost. Na první setkání s parašutisty později vzpomínal. Oba hoši byli ještě na lůžku, větší a silnější na gauči a drobnější na sestřině lůžku. Oba měli ruce za hlavou pod polštářem a to jeden stálej, když jsem si s druhým potřásal rukou na přivítanou. Jak jsem se později přesvědčil, měl každý pod polštářem připravenou pistoli. Tedy počáteční nedůvěra byla oboustranná, přestože hoši od sestry věděli, že jsem bývalý československý důstojník. Ze vzpomínek lidí, kteří s nimi přicházeli do styku, vyplývá, že ani v úkrytu nestráceli odhodlání splnit své poslání. Zajímali se o pohyb vlaku a německých vojenských transportů, zjišťovali informace o transformační stanici u spalovny ve Vysočanech i o sídle její německé ostrahy. Bylo zřejmé, že své sabotážní úkoly rozhodně nepovažovali za odložené. Kromě rodiny Čechových je pravidelně navštěvovali Jan Zelenka Hajský a parašutista Adolf Opálka, který se postupně stal faktickým velitelem obou parašutistů.
Jan Hrubý měl během pobytu vyjít do ulic pouze 2krát, a to kvůli schůzkám s Opálkou. Josef Bublík se však mezi tím vydal znovu na Moravu, čímž výrazně zvýšil riziko prozrazení celé skupiny. Slavomíra Čechová proto požádala Jana Zelenku Hajského, aby parašutistům našel jiné útočiště. Dne 10. května 1942 jejich pobyt v bytě skončil. Protože Zelenka Hajský neměl okamžitě k dispozici další bezpečný úkryt, odjeli Hrubý s Bublíkem zpět do Brna. Doktor Otto Haluzický jim zajistil úkryt v kabinetu učitelského ústavu, kde se přibližně týden skrývali. 16. nebo 17. května se oba parašutisté vrátili do Prahy. Novým úkrytem se stal byt Alžběty Sahánkové v Dejvicích, kde bydlela společně s Marií Lénerovou. Stejně jako na předchozí adrese je směli navštěvovat pouze Jan Zelenka Hajský a Adolf Opálka. O jejich stravování se starala především Alžběta Sahánková. Potraviny obstarávala prodejem vlastních věcí a také díky potravinovým lístkům, které ušetřila při své práci švadleny, kdy při návštěvách domácností často dostávala jídlo. Nastal 27. květen 1942. Krátce po 10:30 dopoledne projížděl otevřený vůz zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha ulicemi pražské Líbně. V ostré zatáčce musel automobil zpomalit. Právě zde již několik minut čekali českoslovenští parašutisté Josef Gabčík a Jan Kubiš. Ve chvíli, kdy se vůz přiblížil, Gabčík vstoupil do vozovky a pokusil se vystřelit ze samopalu stén. Zbraň však selhala. Rozhodující okamžik přišel o několik vteřin později. Jan Kubiš hodil na projíždějící automobil speciálně upravený granát. Silná exploze těžce poškodila vůz a Heydricha vážně zranila. V okamžiku atentátu se Jan Hrubý i Josef Bublík nacházeli v bytě Alžběty Sahánkové. Adolf Opálka jim pro tento den výslovně zakázal opustit úkryt. Na přípravě ani provedení atentátu se nijak nepodíleli a o jeho uskutečnění se dozvěděli až z rozhlasového vysílání. Bezprostředně po atentátu zahájily německé bezpečnostní složky rozsáhlé domovní prohlídky po celé Praze. Jedna z nich zasáhla i byt, ve kterém se Hrubý s Bublíkem ukrývali. Marie Lénerová na dramatické chvíle vzpomínala. Bydleli jsme ve 2. patře, ale dolů ke sklepu byla 4 patra. Okna z koupelny a klozetu vedla do světlíku a z vedlejšího domu byla ve stejném místě také okna z klozetu a koupelny. Chlapci si vzali revolvery a stoupli si v punčochách rozkročmo na tato okna. Pod nimi 4 patra. Okna jsme zavřeli, na ně dali prášky na praní a kartáče, aby to dělalo dojem, že okna nebyla otevřena. K nám přišli 2. Museli jsme jim odevzdat občanské průkazy. Ptali se nás, jsme-li tam pouze 2 ženy bez muže. Jeden zůstal u dveří a druhý prošel celý byt. Prohledal skříně a pak odešel. Když odešel, zjistili jsme s hrůzou, že u postele byly 2 páry pánských bot, které voják přehlédl. Právě tato přehlédnutá stopa mohla znamenat konec nejen pro oba parašutisty, ale i pro jejich zachránkyně. Voják si nevšiml ani pistole ukryté pod polštářem, protože postel vůbec neprohledával. Na sekretáři navíc stála busta prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Zda ji vojáci nepoznali nebo jí jednoduše nevěnovali pozornost, dnes nevíme. Jisté však je, že Alžběta Sahánková i Marie Lénerová měly obrovské štěstí. Už následující den Hrubý s Bublíkem požádali o další přesun. Bylo zřejmé, že po atentátu žádný úkryt v Praze nebude dlouho bezpečný. Proto oba muže dne 30. května 1942 předali kaplanu Vladimíru Petřekovi na faru kostela svatých Cyrila a Metoděje v Reslově ulici. Netušili, že právě toto místo se za necelé 3 týdny stane dějištěm jejich posledního boje. Od 1. června 1942 se Jan Hrubý ukrýval v kryptě kostela svatých Cyrila a Metoděje.
Společně s ním zde našli útočiště Josef Bublík, Josef Gabčík, Jan Kubiš, Adolf Opálka, Jaroslav Švarc a Josef Valčík. O tom, jak parašutisté v kryptě trávili jednotlivé dny, se dochovalo jen minimum informací. Zatímco se 7 československých vojáků skrývá pod podlahou pravoslavného chrámu, Reinhard Heydrich se v nemocnici na Bulovce zotavuje z následků atentátu. Zpočátku se zdá, že nejhorší má za sebou. Jeho zdravotní stav se několik dní zlepšuje a lékaři začínají být opatrně optimističtí. Naděje však rychle mizí. Do ran proniká infekce, organismus postupně selhává a 4. června 1942 zastupující říšský protektor umírá. Jeho smrt rozpoutá jednu z nejkrutějších vln nacistického teroru na území protektorátu Čechy a Morava. Začíná období známé jako Heydrichiáda. Následují tisíce zatčení, výslechů a poprav, vyhlazení lidíc i rozsáhlé pátrání po atentátnících. Nacisté vypisují vysokou odměnu za informace vedoucí k jejich dopadení a zároveň hrozí smrtí každému, kdo jim poskytne pomoc. Pod tíhou strachu nakonec selže jeden z parašutistů, Karel Čurda. Ze strachu o vlastní život i život své rodiny přichází 16. června 1942 na pražské gestapo. Za příslib beztrestnosti prozradí jména spolupracovníků domácího odboje. Gestapo postupně rozplétá celou síť kontaktů a nakonec získává klíčovou informaci. Hledaní parašutisté se ukrývají v kryptě pravoslavného kostela svatých Cyrila a Metoděje v Reslově ulici. Je 18. červen roku 1942. Ještě před svítáním obklíčuje kostel téměř 800 příslušníků SS, gestapa a protektorátních jednotek. Proti nim stojí pouhých 7 československých parašutistů. První útočníci postupují potemnělým chrámem. Jakmile se přiblíží k ikonostasu, ozve se první výstřel. Obránci okamžitě zahajují palbu. Josef Bublík, Jan Kubiš a Adolf Opálka zaujímají postavení na kůru a galerii, odkud ovládají celý prostor kostela. Jedinou přístupovou cestou jsou úzké točité schody, kryté přesnou střelbou obránců. Nejvýše 3 metry po nich pronikne SS Rottenführer Gralert, než jeho ocelovou přilbu zasáhne kulka. Němci proto mění taktiku. Z úkrytu pod emporou soustředí palbu na obránce a pod její clonou začínají na kůr házet ruční granáty. Jeden z nich těžce zraní Adolfa Opálku. Střepiny mu způsobí rozsáhlá poranění levé poloviny těla a podle pozdějších lékařských zjištění umírá na vykrvácení. Ještě před smrtí však rozkouše ampuli s jedem. Po proniknutí na galerii se boj mění v krvavou přestřelku z bezprostřední blízkosti. Němci musí dobývat jednu místnost za druhou. Josef Bublík s Janem Kubišem se odmítají vzdát a opakovaně útočníky odrážejí. Další granáty však dopadají přímo mezi obránce, kteří už nemají kam ustoupit. Teprve poté palba postupně utichá. Kubiš i Bublík jsou v kritickém stavu zajati. O svém zajetí se však už nikdy nedozvědí. Zatímco na kůru zuří boj, Jan Hrubý se spolu s Josefem Gabčíkem, Jaroslavem Švarcem a Josefem Valčíkem nachází dole v kryptě. Už během přestřelky se pokoušejí prokopat cestu do podzemní kanalizace a otevřít si únikovou cestu. Nacisté mezitím objevují u západního vchodu kamenný poklop s větracím otvorem o rozměrech přibližně 60 na 40 cm. Jde o jediné spojení mezi kostelem a kryptou. Nejprve dovnitř vhází ruční granát, poté po laně spustí dobrovolníka SS. Jakmile se objeví v otvoru, parašutisté na něj okamžitě zahájí střelbu a Němci jej musí bleskově vytáhnout zpět. Následuje pokus obránce psychicky zlomit. K větracímu otvoru přivádějí mladého Aťu Moravce a Karla Čurdu. Právě Čurda volá dolů. Kamarádi, vzdejte se, nemá to cenu. Složte zbraně a nic se vám nestane. Mně se také nic nestalo. To jsem já, Karel Čurda. Odpovědí je pouze prudká dávka střelby. Gestapo se už předtím pokusilo parašutisty přimět ke kapitulaci psychologickými triky. Ani tentokrát však neuspělo. Když výzva Karla Čurdy selže, přivádějí nacisté k větracímu otvoru spoutaného kaplana Vladimíra Petřeka. Na jejich rozkaz parašutistům říká: Tady mi říkají, že se máte vzdát, tak vám to vyřizuji. Prý se vám nic nestane a budou se k vám chovat jako k válečným zajatcům. Kriminální rada Heinz Panwitz později uvádí, že se z krypty ozvala odpověď. Jsme Češi, nikdy se nevzdáme, slyšíte? Nikdy. Neúspěch vede k ostré hádce mezi německými veliteli. Následně je povolána druhá četa protektorátní požární policie.
Hasiči se nejprve pokoušejí prorazit kostelní zeď beranidlem, ale bez výsledku. Poté odstraňují mříž z větracího okénka a přistavují světlomety, které však obránci okamžitě rozstřílejí. Následují bomby se slzným plynem, jež parašutisté vyhazují zpět na ulici. Přicházejí granáty a nakonec hasiči začnou vodními čerpadly vhánět do krypty vodu. Proudí až 3000 litrů za minutu. Obránci hádice přeřezávají a pomocí žebříku je vytlačují ven. Hasiči však žebřík zachytí hákem, vytáhnou jej a otvoru těsní. Přesto voda v kryptě nestoupá dostatečně rychle. Když vznikne obava, že podzemí může být spojeno s kanalizací, dostávají hasiči rozkaz vodu opět odčerpat a s tlačeným vzduchem odstranit dráždivý kouř. Jedinou možností, jak obránce přemoci, se stává přímý útok úderných komand SS. Zatímco u větracího otvoru pokračuje nepřetržitá přestřelka, Němci objevují pod kobercem u oltáře další vstup do krypty, zakrytý čerstvě zazděným kamenným blokem. Do kamene navrtají otvory, umisťují nálože a výbuchem vstup uvolňují. Za ním se objevuje strmé schodiště. Následuje boj na nejkratší vzdálenost. Dobrovolníci SS pronikají pouze do poloviny schodiště, kde zůstávají ležet zranění. Útoky se několikrát opakují, avšak v temnotě a v oblacích prachu postupují jen velmi pomalu. Přes veškerý odpor obráncům dochází střelivo i síly. Když už není naděje na únik, rozhodují se ukončit boj po svém. Gabčík, Švarc, Valčík i Jan Hrubý volí smrt vlastní rukou a středí se do pravého spánku. Kolem poledne jsou těla padlých obránců vynesena na nároží Reslovy a Václavské ulice. Z lazaretu jsou přivezena také těla Jana Kubiše a Josefa Bublíka. Všech 7 československých parašutistů tak naposledy spočívá vedle sebe. Podle svědectví začal Karl Hermann Frank po vynesení těl do bezvládných parašutistů kopat a plivat na ně. Na posmrtné fotografii Jana Hrubého je patrné, že mu chybí jeden horní zub. Pitevní protokol uvádí, že se zub nacházel na začátku hrtanu, což naznačuje, že o něj mohl přijít při surovém zacházení s tělem po jeho smrti. Po pitvě byla těla parašutistů oddělena od hlav a tajně odklizena. Místa jejich posledního odpočinku dodnes není známo. Tak končí život rodáka z Kunovic Jana Hrubého. Muže, který se narodil roku 1915 v blízkosti kostela a po 27 letech, 3 měsících a 14 dnech padl při obraně jiného kostela. Přestože nevynikal fyzickou postavou, svým odhodláním a statečností se navždy zařadil mezi nejvýznamnější hrdiny československého odboje.